Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 62. 35. 23. 43. 49. 9. 6. 15. 4. 36. 27. 73. 3. 19. 41. 20. 42. 22. 13. A číslo 33. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 8, 3, 2, 6, 2 a 5. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.